dessa grife. Adesso se vede un po', no? Jako asi je to war, na mě to zase tak daleko nebylo, že je na druhé straně, takže asi je to war, že to takhle. Já vás si tam řekl mini, leží, prostě proč se bude tu bubák dát dol a mini. Je to Slovák, já mám. Czech and Slovakia was one state. Back in the day. What? Na blázeně. Andrew to zrotoval s full white hápkama. Co ti jebe? A popoje si metky, když je na chill, dobrý, to musí pedovat. Máš ještě k tomu do kopce, ty kokos. Kamu to nevím, jestli dá, no, to ani nedá na jeden tvé. Vrať do něho. Bylo nejlepší, kdyby dal někde, kdyby dal vrak zpět reálně to teďka. To oblatí zprava. Aha, jo, tady jsem. Vrak vzal stejný pet, jo. Jde vedle něho. Zavoláš se na Discordu, že se tam budou zabíjet. Nice. Aha. A to já si řekl, že chce pro ten trošku cení. To tenhle má taky vajíc, ty vole, ty. Takže on netrefil tím spasem, on zazajeval na jeden shot. Kámo, dosti ne, to jak kdyby si chtěl. Tak kámo, půlka toho lobíčka je třeba z Anglie, kámo, tak stejně to prostě sračka, to si nemůžeš říct. Tak a no, ty to se asi staví, jako kdyby hrál proti mně. Ještě aby nezjel. Však co má, on má 380. Chce rodiče koupit 380, ne, nebo co říkal. Nebo něco takovýho, vrak už jede. 380 0 ping, kam reálně ještě aby nebyl dobrý. Ok, 30. Teďka bude super, bude to 25. 300 na to, už má žádný hned, kámo. Ale má zlatý spas, au, au. S tím se mu budou dát free refreshe. Musí někoho refreshnout, má 80 lofra, jakože musí insta někoho refreshnout. Škoda. No, kdyby ho ustřelil a skočil tam trošku, ale... Tady to muhle, kámo, do zavři dřeva. Pojď, no, do jeho. No, za 30, to je taky jeho. No way, on má jedno. No, to ty neví. On si myslí, že má třeba 100, že jo? Na video low levite. 20 matra. Tam mám potřeba někoho zajebat, potřeba někomu vyvolkovat dozad. Aha. Tady tohle týpka, na tebou. Podpory, banan, bamba. On jako jak skočí na louka. Oh, nice! On to nemůže říct, ale nice! Má něco? Ok, 130 matra, do zóny, do zóny, do zóny. To ještě teď si vlastně všichni budou mít jak nevadí. Tři dva body, tři dva body. A na kluku to savelo. Můžu se skočit dolů asi. Já už jde dolů. Nice! To bylo nás! Ne,
vyžeral mu to ten týpek. Dobrý, ale má z toho něco málo. Pár matras. Oh, puty! What the fuck? Oh, nice! Jeden kill, ten druhý mu žrali. OK, top 3. 150 matra. OK, pojď ho teď. Dobrý, nedostává fokus. Fokus dostává ten druhý. Má pět buildů, jeden build. Tak jak flopruje. OK. Ale musí do kopce. To je v piči. On musí podívat toho na tom high. On ten střílej. Nice! Škoda, měla hodno uhel. Nice, kámo, ale let's go. To zajebal popov jak zmrt. No way. On ho může prostřelit tím augem. No asi chcípne, ale minion nezabije. Ne, pořád žije, kámo, to ti jebe. On tam nikoho zajebal na hit. No co se tam děje? Minion zabijel z nich, prosím. On už zdrhnul. Neříkej, že jsi to zase knádá kill. No, na dálky. Hej, tam jsou čmá, krabo, se jmenovat, no. Možná... No, nebude, actually. Protože on buď padne někdo vedle něho. O, to bude láka tohle možná. Pojďme skočit do kusa, nechcípne, prosím. Buď padne vedle něho tenhle týpek. On dosal. Vá, co se děje? On, někdo padne určitě nad ním, jakoby. Ale zase si tenhle týpek nepadne, tak zas... Oh, ten drop. No, to někdo dropl. OK, tady ten týpek, co dropl po ten drop, má 100% pet. Takže ten padne na 1000000%. Čau, Matíku. Kamo, dobrý, to je v píči ten replay, ale... Zesla je zóna, dobrý. Pednul, konkrét svoj, jo. Hej, použil svůj pen, má ještě jeden, takže chilluje, ale... Nevíme si ale v zóně. In! On ty bych ho neslyšel! Nice! Free refresh. Let's go. Bazooka. A to ani nebude brát. On potřebuje ty flopry, takže on nebude brát bazooku. Ale má free heal, jenom si využívat shieldy. Nice. Další bot, další refresh. Škoda, že neměl ten týpek. Ale má třeba bot. Nice. Čtyři flopry budou huge. Když se nastaje nějaký grip a make na to do movingy, tak to bude huge pro ně. OK, kam pulna? K němu? OK, pulna k němu. Aby to pednul asi. Já bych to pednul. Jak si počkáš, přijde zóna úplně k němu a hypenul. A má Vario zase in-game. Já bych počkal, že to přijde k němu ta zóna a hypenul asi. Já nevím. Třeba někdo by řekl, že tohle je free pet, ale já nechápu, proč lidi jakoby ten pet chcou šetřit. Mně přijde sračka ten pet šetřit do co nejpozdější zóny prostě. Protože pak už přece ho nevím, že jo, protože jakoby nemáš kam ospadnout. Ospadnout? Nevím. Já bych radši hypenul, že ať doletí co nejdál. Jako reálně bude rotovat strašně moc lidí, nemyslím si, že bude mít moc lidí čas na toto. A když hypedne a uvidí, že je třeba free high, tak ještě to, že bude normal high. Rozlížíš se po killu nebo po pedu? Jo, hypedu je víc. Třeba ono je to ještě tak trochu do kopce. Hypedne, ale dá ten high. Mini! Oh my god, on tam fakt lenul. Čekal jsem, že na něho editne, ale ne editnul. OK, má high, nevím, co se teď děje, doufám, že neumře. Epic Games. OK, on fightí s Barrymo high, kámo. A někdo kvůli tomu přistál na hlavu. Ježiš, ani se grifnule. Mě tady jsou strašně moc matra. Já nechápu, proč mě na editu na toho tapeka, co dal dost toho, ono měl fullboxnýho. Jsem čekal, že na ga edit na dolů, když se nesadím, že edit. Teď se grifnul matra, ještě ani nemá ten high, no. To já mám to docela. On má flopry, takže on počká, zkusí někoho to. Zkusí někoho pěnout dozad. Tady mu týpek vednu, takže to chilluje.
přistane tady, nebo platí dál. Teď poletí na... na lobu. Okej, okay. To vlastně nemám odpadnout. Okej, okay, ještě má dva flopry, jeden nejspíš teda už... Okej, okay, nefutne ho. To možná jde nějaký refresh na reálně. Máš se zmatra. Počkej, nejde to pod jeho... Nejde to... Halo? To je jeho? Tam je týpek? Co nevšel? Nebo nešel vidět, ale no. Tady ty tam... Počkej, to není jeho? Nečte je jeho ta podlaha? No, on popne flopr. Ale nemá ho zápek, někdo tady musí finishnout. No, zase, nice. Na, tady nesmím umřít takhle. Na. Oh můj bože, jo, nemám lucky, jak se vidě. Dobrý, mám bazuku. To bylo hodně lucky, že bylo za tak málo. Mám to mobilu. Ta bazuka tady docela sejvná, dobrý, má na to jsou dělat box. Okej, okay. Musí někoho zabít, musí. A čokoledit. On teď už bude asi dead, je to v 10, ale... Nice, bom! Nice, let's go! Prosím! A nesmí to už ustavit, škoda. Škoda, škoda, že jsem to na tohle zóně. Skočím, no way! Ten týpek byl greedy pro zlatý spas a zajebal se na to. On byl greedy pro ten. Mini byl greedy pro ten. Sorry, jsem se zase řekl ty, nevím, proč jsem je pletl. Týpek si to docela dojebal, no, barem, že tak jde. Týpek si to docela dojebal, že pas. Tak schválně, někdo to vyhraje. A tady ten týpek má 500 matra, tenhle barec docela chce high. Já nevím, co dělá v té zóně. OK. Tak právě se dal vin tomhle týpkovi. GG. Sice mám 0 buildů, ale jako... Tenhle má 100 hápek. Nice, GG. Nevadí. Not bad. Minute of 8 nebo kolik. GG. Not bad, not bad.